Já tak polovičně samozřejmě, tak nějak půl na půl. Ale pokud by to mělo vymizet a byl by tím pak život zpátky a my bychom byli tímhletím očkováním chráněni, tak samozřejmě bych do toho šel. Já nevím, já samozřejmě to sleduju všechno to kolem tohodle šílenství, co se teďka děje. A až se vyskytne příležitost, že bych se měl jít já naočkovat, tak nad tím budu hodně dlouho jakoby přemýšlet a prvně si počkám, až budou víc lidí naočkovaný a jestli to nemá nějaké vedlejší účinky, jestli se na to neumírá třeba, nevím. Tak to jsem byl dost v šoku, já dost často sleduju show Jana Krause a je to pro mě pocta. Už jsem si říkal v hlavě, jo, já bych tam strašně chtěl být a vidíte to, teďka tady sedím, takže reakce byly úplně náramné, velký. Tak trošku určitě, jo, vzhledem k mojí práci, co dělám, tak tuším, ale samozřejmě mě může překvapit jako každýho druhýho, co tady, že jo, už byl. Takže on je nepředpovídatelný. A na to se těším, to bude sranda. Určitě, ale z hlavy úplně nevím, ale určitě bych se ho zeptal, nebo spíš mu řekl, že ho obdivuju za to, že pořád má ty témata s těma lidma pořád jako o čem mluvit. A to já smrkám teda, smrkám a klobouk dolů. No, jak se cítím tady před natáčením, tak mám trému, mám velkou trému, ale ono to padne, až si tady posadím a až se mnou bude pan Kraus si povídat.